Vítám tě u nového videa. Dobré ráno. Teď to není úplně dobré ráno. Já už jsem okupkaný, nachystaný. Zamokřil jsem tady všechny ručníky, co jsem tu měl. Proč? No, protože jsem debil. Každopádně, vítáme tě teda u nového videa. Máš špinavý objektiv, to nevadí. No. Nemáš? Ne. Právě teď se... To je odraz. Právě teď se nacházíme v Anglii, v Silverstoneu. A čeká nás tady zítra Monster Energy event. Úplně přesně nevím, co tam všechno bude, bude tam nějaké super sporty, bude tu nejspíš autootky na bloka, bude tam nějaké drifty, simulátory a mrda věcí. A začínáme tematicky na tomhle pokoji, protože jsme rozhodně nový kanál. Dělám si srandu. Chtěl bych vám ukázat tenhle pokoj. Není to úplně nějak extrémně zajímavý pokoj. Tady je toaleta, tu už jsem to stihl aj hodit. Je to maličký takový pokoj, nic jako extrémně vyhroceného. Na tom jsme tady točili nějaký roomček tohohle hotelového pokoje, ale to nejhustější je tady, protože spíme přímo na okruhu Silverstone. Tady je přímo start, tady jsou hlavní tribuny a přímo z hotelu vede takový skleněný tunel přímo do hlavní budovy Silverstone. Takže jsem tady kamo pracoval. A kolem je tady, oni tam jsou schované, a tam v garáži byly McLareny a bavoráky nějaké a jezdili tady po okruhu, takže jsem tady vždycky jenom pracoval. Ňu, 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 ňu. Teď tam jde ten dít, nějaký dít, pojď. Na střeškovce. No, takže to mi přijde úplně nejvíc cool, já jsem to úplně užíval tady, když tady furt jezdí ty McLareny a slyšel jsem ten zvuk. Sice mě to trošku trápilo, protože jsem tady musel být na pokoji. Škoda, že tady není otvírací okno, ale viděl jsem, že to jsou nějaké pokoje kamo z terasu. To musí být jako úplný hrot. To je podle mě tam na té druhé straně ještě. Jo. Ale tady je vlastně vidět úplně všechny ty tribuny a tady je samozřejmě startovací linea, takže masakr zážitek, brutálně se mi to líbí. A těším se strašně moc na zítra. Doufám, že se svezem po okruhu. Myslím si, že je to hodně pravděpodobné a máte se na co těšit, takže jdu se oblec kalhoty, žádné druhé video točit nebudem a jdem se konečně najíst. Je tam horko? Já jsem ještě nebyl venku, ale je tam 25 stupňů. Ok, tak to se asi kalhoty nebudu. Ne. My jsme totiž přiletěli v kolik? V 8 ráno? V 8 ráno zdejšího času. V 8 ráno a odlítali jsme v 6. V 6 na 5. No, ne, jsme... no jakoby... Takže klasicky jsme s MK měli, takže jsme nespali, protože prostě nám to nevycházelo, že bychom měli spát. Takže jsme... MK má video, on vám ho sem vloží. Ale já jsem při startu letadla usnul a prostě jsem se z ničeho nic probudil ve vzduchu. Takže jsem byl docela jako tvrdý. Ale ne tvrdý jako alkoholový, ale tvrdý jako ani tak tvrdý, ale tvrdý jako unavený. Takže jdem se teďka napapat, jdem se pát, co tady je všecko. Je tady muzeum, které jsme nestihli, to mě trošku mrzí, ale... Prospali jsme ho. Ale možná se tam budeme pát zítra, ale pozítří teda. Pozítří. Tam jsou formule a tak, takže teď se jdem najíst. Doufám, že bude kde. Dám si bílé ponožky, když jsem si dal bílé triko. Takže oficiálně vítejte v Silverstoneu a jdeme na to. Cože? Jsi říkal, že jsi milovný hřib? Jsem. To nebyl dobrý. Já to mám takové jakože, OK. Ale... Co měl? Burger s ranolkama a cibulové kroužky. Akorát prostě v Japonsku to jídlo stalo třetinu kama a bylo mnohem lepší. To jo. A to jakoby i to ohřívané bylo lepší. No. Jakože mě anglická kuchyně úplně nenadchla. Je to relativně draho a ty jídla jsou takové nějaké. No. A jako... Nestěžujem si, je to dobré, ale když to porovnáme s tím japonským, tak je to nesrovnatelné. Dobré ráno, vítáme tě tady ze skleněného tunelu na Silverstone. Jdem si pro pásky a doufám, že se podíváme, jak tady jezdí auta, protože zrovna tady auta jezdí. A tady jsou ty krásné terasky, jak tam lidi chillujou už. Jo, jo, to je pohodička, to je dovolená, to je lepší výhled než na moře. Chápeš, prostě si, já hlavně dojeli teďka, tak je neuvidím. No nevadí, pojďme zjistit. Kde se ženeme pásky, protože se trošku bojíme, že je to až na hlavním vstupu a to je tak na auto a ne pěšky. Je to obrovské to trať blízka, že? A to jsme chvíli ještě vysoko. Tak, už jsme vevnitř, za náma je drift zóna, tam se půjdeme pát za chviličku, teďka se jdeme pát do Monstru a procházíme tuning zónou, tak se zrovna na ní podíváme, jak to tady vypadá. Mě hned jako první samozřejmě zaujal Skyline tady. Je tady mrda bavoráků, i projížděli kolem nás, ale JDM auto moc nejelo, že, když jsme jeli. Všechno M2, AMGčka, Mercedesy hodně. Ten tuning je tady všude. O, oh, dívej na to Getero.
OK, zjistě. Tak to je hrot, to je hrot. Jako ty světla jsou takové, ale zase na toto sedí podle mě. Mně se to líbí. Až budu 100, starší, teď je tam po 20 lety, tak to ještě nemůžu smysl takové. Konečně pořádné auto. Nice. VN Sport. JZ-ko. To je setup. To je setup, to se mi líbí. To se mi líbí. Bál jsem si, že tady bude zastoupení jenom německých vozů. A jsem rád, že tak nejde. Co to říkáš na skvělé na veště dveře? To se to líbí, ale... Líbí se mi tam ten body, co jsem tě posílal třeba rok zpátky. Jako jo, no, to je pravda. Tady ten je taky fajn, ale... Hlavně má správné kola, všimáš si, jo? Jo. Ty co říkáte na novou Supru? Já si myslím, že se mega změnil vibe kolem ní, protože z začátku to všichni hejtovali a teďka mi přijde, že mega lidí jako by tomu dává props. Já jsem měl teďka možnost jenom přeparkovat od Niny Supru a tyhle já jsem tam cítil kam jako úplně v kokpitu schovaný, bylo to takové nepříjemné. Ale podle mě to je mega funkční auto. Líbí? To je vlhký sen, kamo. Co to 32? Oh. Ale když byli v Japanu, tak jezdili víc 32, yeah. Ne 34. To byla halus. Fakt 34 jsme tam viděli úplně jakoby pár. Krásno. Originál, kamo. Žádný zasahy, nic. Mně se prostě, jak jsme tak zdegradovaní, že si ani toho Eva nevšimnu tady. A? Jinak to je husté, protože vlastně stejný setup úplně budu mít já teďka. Lizátko přestavené na devítku, tohle asi je devítka, je to devítka asi. Tohle je devítka, ale moji sedmičku přestavujem na devítku. Takže vlastně budu vypadat identicky, budu černé světla, lipo, narazníky, kapotu, všechno. Koupili jsme to úplně nové, takže to bude vypadat mega. A to je krásné, kamo. I ty kola tomu sednou, že? Asi jsem se to... Tady máme něco pro Mariana. Co ten golf? Ne, tam. Já vím. To je Cybertruck 4. Nice. To je tady fakt strašně emek, jako bavoráku. Brutal. Jakože brutálně emkových bavoráků tu je. A hned zatím jsou podle mě AMGčko a Mercedesy. Ale M-kový bavoráku je to úplně smysl. A taky, jak všichni nadávali na to, že to vypadá jak bobr, že? A teďka... Podle mě zvykneš. A je to top. Je to top. To je. Myslili bych, tady jsou kamo úplně auta za miliony, víš co? A my prostě jdeme ke 46, víš co? No, která už podle mě za chvilku je na tom taky tak, že bude stát miliony. Nádhera. Nádhera. Brutal. Jakoby ty sedačky musí být jemně pohodlné. Na cestu do Prahy podle mě ideál. Odsuď do Prahy. Tak, tady máme co? Tady je tuk-tuk. OK, právě jsme vyřešili všechny vstupy, všechny pásky, to ať můžeme jít na trať. A teďka jsme vyrazili tady nahoru. Máme tady takové své vlastní zázemí, je tady jídlo, jsou tady monstry, posezení a výhled na trať, protože... A nějak to zlobí, jo? Najde to na všechny válce. Kamu, já jsem měl tu samou smůlu, když jsem byl na Kenblocku ve Varšavě, tak já už jsem šel na řadu, kamu, už jsem byl nachystaný všecko a Kenblock uvařil auto. Kamu, já jsem že se rozbrečím, přísahám. A teď to auto očivně taky najede, takže to je nějaké špatné znamení podle mě. Kamu, tady musí brutální výhled normálně. Že tady budou driftovat, protože tady má být nějaká soutěž o nejrychlejší entry v driftu. Na kterou jsme mohli jít taky, kdyby jsme měli auto, ale neměli jsme ho ještě hotové. Tady se nedá nic dělat a nemáme co volku. A dnešní
den teda bude probíhat tak, že budeme chillovat tady, budeme se pát na tuning auta, budeme se fest v nějakých autech po okruhu a budeme se pát na drifty. Projdeme tady všechny driftery, protože tady je druhé drifterské zázemí, jedno je tam vepředu, jedno je tady. Teď to všechno projdeme, byl tam brutální chaser na LSXu s obrovským kompresorem, takže se máte na co těšit. A myslím na teďka Monstra. A jdem si vždy den. Pokud se nepletu, právě teďka nám začínají drifty. Mám pocit, že už přijíždí první driftáky. Kluci mi říkali tady, že by měl dorazit Liam Doran. Doufám, že dorazí, protože je to jeden z mých oblíbených drifterů. A teďka tady bude soutěž o nejrychlejší nástřel. Předpokládám, že do tohohle esíčka. Uvidíme, jak jim to půjde. Jsem zvědav, kolik tady bude nástřelová rychlost. Jež už tam jste viděli. He's got it two up. I'm sorry, Luke. Hey, we've got 53 miles an hour. Didn't speed here, people. We've got 97. We're going to go for the 97 because he went off track. To měl by zahřívat si kolo. 53 mil. 53 mil, to je kolik? 80, 90. Tak to není zastolí. Alright, so he's entered the drift competition. Trošku to přepálil. Extremely well. This kind of thing, guys. Don't worry, we've got it under control. You think? Zatím vede týpek, který má nástřel ve 190 km za hodinu. Masakr. Tomu to gripuje brutálně. Kolik říká 116? Mu to brutálně gripuje, má ještě strašně moc místa na to, aby... Říká 127 tam tomu? Já mám takový pocit, že jo, kam. To řekl 127, kam. Mili. 204 km za hodinu nástřel. O, můj bože. Když jsme přišli, tak týpek nám říkal, že 140 je nástřel. Jenže mně nedošlo, že to je v mílích tady. A rekord je 143. 143, abyste věděli. 230 km za hodinu. 230 km za hodinu nástřel. To je úlet. Ale takhle ho dotáhl ruku, ruka, až prodřel ty gumy úplně. Jakože 230, že fakt hodně. To je satan. Tak chaser, to se na to se dalo čekat, že? Zatím se nám nepovedlo moc dostat z téhle Monster Energy zóny, protože chillujeme pořád tady. Zaprvé je to skvělý výhled, je tady dobře, jsou tady vychlazené monstry a doufám, že se dostaneme i na trať. Dobrou chuť. Emko, ty na to co papáš? Rýže, maso, fazole, zakysaná smetana. Zakysaná smetana? Zkus to. Ne, já nemám rád. A to masičko je dobré. A dám mi ho hodně, to se radši víc rýže. Jsem zvyklý po Japonsku. Kluci z Monstru nás teďka berou na projížďku. Upřímně, já tohle auto moc neznám. Nevím, co to je, není to Caterham, už jsem se ptal. Ale je to vlastně kompletně taková celá konstrukce, která je vidět. Má to jen takové tenké skořepiny. Je to normálně na značkách, což je husté. A vypadá to skvěle. How many horsepower is here? 325. Yeah? And 600 kilograms. 600? Yeah. 600 kilo a 325 koní.
It's crazy. What's the name of this car? Ariel. Sorry. Ariel, okay. Okay. Mně se hlavně líbí, že to je normálně legální na cesty. To je super. To je super. Nic tady není, jednoduchá kapotáž, tlumiče, tady řízení, úplně lehké ovládání, dvě tenké skořepiny a to je úplně všechno. Masakr. No, každopádně 300 koní, 320 koní a 600 kilo, bude šílenost, takže jdeme se projet. It's crazy because you feel all of the in the cars. Yeah, that's crazy. And the sound from the engine. Yeah. I love it. Yeah. Oh my gosh. It's a good car. Yeah. Really good car. And it's expensive. £50,000, I think. £50,000. Okay. Yeah, I think so. From for like the base level, and then they do. So this is the Ariel Atom 4. Okay. And then they do the Ariel Atom 4R, which is 400 horsepower. So an extra 75 horsepower. 400? Huge wing, huge front splitter, so like, oh. It's really fast, yeah. No, that's cool. Yeah. And it's crazy because you see your wheels and brakes and arms. Yeah, I like the dampers. You see the dampers at the top and you can see, yeah, it's really cool. Nice one. Cool man, glad you enjoyed it. Nice family car. Yeah. Well, we're driving 2.5 hours home tonight, so yeah. Yeah. Oh, musím vám ukázat výběr, jaký tady je monstru. Samozřejmě je tady originál Zero, modrý, ten už se u nás moc neprodává. Tohle ananas, to je můj favorit. Dneska jsem zkusil poprvé a je mega dobrý. Vodní melon taky super. Assault, to je taková kola, ten mě mega baví. Mají tady mega výběr, mega. Podle mě nemáme vylaunčovaných tolik monstrů ani u nás. Právě začala druhá driftová session. Týpek, který tady jel úplně největší palby minulou session, tak teďka zajel totálně do toho štěrku, stojí tam. Pro něho jede safety car. Každopádně... Oni jsou magoři, tady jezdí úplně nesmysly. Ten týpek jel úplně šílenou rychlostí teďka. Oni říkali taky okolo 230 zase, že letěl. Bohužel skončil kačírku. A jedu pro něho. Ale jim asi taky ten kačírek úplně zastaví. Každopádně... Teď je tady úplně spousta lidí, dorazil i Liam Doran, s kterým jsme se seznámili, tady zrovna je. A je to šílenec, pojďte se na jeho Instagram, má teďka miníka, který jezdí po zadních a má hustý content. Já jsem strašně rád, že jsme tady, děkuju každopádně klukům z Českého monstru, protože potkat se s lidmi, které sleduješ na Instagramu a bavit se s něma je mega šílené. Takže děkuju moc, že jsme tady mohli vyrazit, protože Silverstone je brutální.